by jsme nebyli my. My jsme nedali někde prostě jejich kafe. Takže jsme zašli do nějaký místní kavárny. Jestli najdu název... Paoli, něco takového. Dobře. Takže objednali jsme si espresso. Vypadá bohatě. Bez cukru, bez mlíka. Takže uvidíme. Na. Prostě budu perfekto. Předposlední zastávka před naším ukončeným výletu. Dneska jdeme na hrad s krásným výhledem na moře, na jachty a vůbec. Příště se podíváme na maják, ale dneska vidíte ty schody, jdem na hrad. Takže pojďte za. Vyšlápli jsme zhruba do půlky. Máme tady takový středobod výhledu, ale teď se podívejte, co ještě musíme vyšlapnout, aby jsme došli na ten super hrad. Tak jo, naše předposlední zastávka bylo na hradě, tady nad palmou, akorát my neukážeme zevnitř, protože už zavíraj a my to nestihneme. Samozřejmě jsme to zase propásli, ale nevadí, my jsme se podívali okolo. Za mnou moc to vidět nejde, ale budeme se to snažit přiblížit. Krásný výhled na celou Malorku, prostě paráda. Moře a tak dále. Jinak trošku takový souhrn informací. Malorka de Palma, 400 000 obyvatel zhruba. A Pardubic Krám. Pardubic k nám, to máme 2 hodiny a my jsme koupili letenku, 2 letenky zpáteční za 1000 korun, což není problém. Užíváme si tady, je únor, máme nějakých 20 stupňů, dneska teda trošku zatáhnu to, ale bez problému. Takže jsme vám ukázali nějaký souhrn, zítra poslední vejlet, jedeme na maják autem, takže to uvidíte, zajímavý skaliska a skaliska, jak se tomu říká, útesy, tak útesy a moře. Takže dneska jsme i v Luslících schodů a zatím čus.